Všechno je v pořádku. Toto je naprostá svoboda. A všechno je to tak, jak je. Není nic špatně. Nic. Protože toto je vždy jenom vhled, jenom ukázání se jednoho. Jednoho, který se ukazuje jako já, jako ty. A není nic špatně, právě proto, že to je vždy jenom jeden ukazující se jako cokoliv. To je jenom pro tu iluzi odděleného já, pro tu osobu, pro tu personu. Může být něco špatně. Ale tady není žádné hodnocení. Nejsou žádná pravidla. Toto už je absolutní svoboda. Toto už je ono, objevující se jako všechno. Toto je jenom další video. A ty ho jenom pozoruješ. Jako jeden objevující se, jako hledající. A je to všechno v pořádku. Všechno je to ono. A nejde to slovy popsat. A to, čemu říkáme my mysl, toto nikdy nepochopí. Toto nikdy neuchopí. Tomu nikdy nemůže rozumět. A toto už je ono. Všechno je absolutně v pořádku. Ať se to objevuje jako cokoliv. Je to naprostá svoboda. Naprosté uvolnění. Protože toto už je ono. Jedno objevující se jako cokoliv. Jako štěkající pes. Jako hledající. Jako mluvící, jako potřeba něco sdělit. Objevující se jako boj, objevující se jako pravda, objevující se jako cokoliv. Tady není žádné hodnocení. Žádná pravidla. To jenom pro tu personu se můžou zdát v tomto snu. Této dokonalé hře jednoho.